To by mi fosfor to najwięcej. Davide. Sami! Sami! Nespí! Hej to, dáme gól, pojďte! Budíček hne! Jedem! Hlavníř, na doprava! Tak, bum! Dobře, znova! Nebo jsem ten nový střelí. Když já rozjede. To mohl vystřelit, že? Ne, to proč by střelil? Tak pasíme, o jedna! Čas tam je! Kropky, Marko. Hoši, Maje, vystřelte a toho. Bráníme. Proti, tak. Proti, Davide. Zasím to, posím, Maje, teď to vepředu. Davide taky, Krivotovi. Výborně. Dobře, Marťo. Počítej, proti. Zovej, hoď. Balon. Dobrý, znova. To nevím. Poslední, pojď, podívej. Ale... Ale je, to je jedna hra. Co děláte chybí takový? Já on se naspal moc, tak zeptá se tím pádem, to nemohl chodit. Máre něco. Víš, pojď, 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 pěkný. Hezky, Marko. Pojď, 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 natočil drbnutí a ještě udělal kroky po každém. Ať, zasun, zasun! 9 a teď si uj. Samé! Pojď, Jan, pojďte! Jeden, pojďte, rychle! To neletí!